Zázvoráček. A možná si říkáš, kdo to je? No, já jsem ten malej žlutej parťák, který ho potkáš v automatu na ginger shoty. Jo, slyšíš dobře, prodejní automat, ale žádné sladké limonády nebo energetiáky plné chemie. U mě dostaneš pořádný zázvorový shot. Čistou sílu přírody v jedné malé lahvičce. A kde mě najdeš? Tam, kde to dává smysl. Ve školách. Protože i děti a studenti si zaslouží pořádnou podporu imunity. Místo toho, aby sahali po sladkostech z klasického automatu. V nemocnicích, kde zdraví není jen slovo na zdi, ale každodenní boj. A věř mi, ten shot po dlouhý směně udělá víc, než si myslíš. V kancelářských budovách, protože ten odpolední útlum znáš. A místo třetího kafe si dej něco, za co ti tělo skutečně poděkuje. Ve sportovních centrech, kde se lidi starají o své tělo, dávají ze sebe maximum a přesně tam já zapadám jako poslední dílek ve skládačce. Ale víš, co mě dělá fakt hrdým? Že už teď posiluju imunitu u těch, na kterých záleží úplně nejvíc. U hasičů, kteří pro tebe skočí do ohně. U lékařů, kteří nad tebou bdí, když to potřebuješ. U policistů, kteří tě chrání ve dne v noci. U vojáků, kteří stojí na stráži za nás za všechny. Tihle lidé dávají všechno pro ostatní. A já jsem rád, že jim můžu dát aspoň něco zpátky v podobě ginger shotu pro jejich silnější imunitu. A teď to hlavní. Rád pomůžu i tobě a tvým blízkým. Jestli chceš, aby můj automat stál i ve tvém okolí, je to jednodušší, než si myslíš. Prostě nám napiš přesné místo. Ať už je to tvoje škola, nemocnice, kde pracuješ, kancelář, kam chodíš každý den, nebo třeba místo, kde trávíš svůj volný čas. Posilovna, sportovní hala, komunitní centrum, cokoliv. Napiš nám to a my už to zařídíme. Tečka. Žádné složité formuláře, žádné čekání. Prostě nám dej vědět a zázvoráček se objeví. A jestli nechceš čekat, mrkni na náš e-shop. Tam si svůj ginger shot můžeš objednat hned teď, rovnou k sobě domů. Já jsem Zázvoráček, jsem tady pro tvoje zdraví.